máte co o kouně, konkrétně se pakovat! Lumpové darebáci, šičáci, až vás chytím, všechny vás třískám! Přinesla jsi mi ten obrázek? Jaký obrázek? Ten, který jsem ti půjčovala. Byla na něj taková hezká holčička na houpačce. Nic jsem si o tebe nepůjčovala, tak ti nemám co vracet. Hele, koukej to navalit, Gito! Nebo snad Contessa Brigitte? Gito je přece naší Nobel slečince málo. Napoukaná Gita! Zastav se, uličníku! Stoj! Drž! A hele, Kumtefa, kde máš mámu? Prej vyhodili ze služby a šla žebra. To není pravda. Maminka má službu v nejlepším paláci v Kodani. Tam tvým, že jo? Tak kde mě se trkáš? Se tady zase pakáže?